Já vás vítám u prvního dílu na hru Far Cry 6. Tady tu hru jste si teda odhlasovali, tady ta teda vyhrála. Na YouTube, kde bych to měl dát ještě s jinými hlasy na sociálních sítích, tak by to vyhrálo Red Dead Redemption, ale zase si říkám, jakože na těch sociálních sítích mám spíš lidi, kteří jako můj YouTube kanál neúplně sledují, takže jsem dal jako prioritu YouTube a na YouTube samozřejmě vyhrálo Far Cry 6. Takže, ale určitě nebojte, Far Cry 6 je rozhodně příběhově a celkově kratší než Red Dead Redemption 2, takže určitě si zahrajeme po tady té hře i Red Dead, jo? Takže, abych to nějak nevokecával, ještě jsem nějak trošku, jak tady vidíte, pokračovat ve hře. Já už jsem tu hru nějak trošičku rozbalil na začátku, abych si trošku pohrál s tím nastavením. To musím vždycky u každé hry udělat, protože nechci potom řešit to, že se to strašně seká a potom jako během natáčení se hrát s nastavením, a to samozřejmě nechci. Takže jsem tam nějak trošičku to i vosekal, protože něco je tam na střední detaily, něco je tam na vysoký a tak jako Far Cry 6 je asi na můj počítač trošičku náročnější a přitom Red Dead mi běžel lépe než Far Cry 6, takže už se na ten Red Dead i docela těším. A co ještě bych měl říct? No to je asi tak všechno, takže je tady pokračovat ve hře, my dáme samozřejmě novou hru. Tady to teda smažeme. Jo. Ať to máme takhle, říkám, že to smažeme, ale nějak to, jo, už to jde. Dobrý, takže dáme novou hru. Vyber si obtížnost. Jinak samozřejmě hra je v češtině s českými titulky, postaralo se vlastně o to lokalizace CZ nebo net, nebo tak nějak to je. A ty vlastně překládají hry, že jo, takže Red Dead Redemption 2 i Far Cry 6 je vlastně s českými titulky a všechno je přeložený do češtiny a tak, takže děkuji moc. A počkej. Jaký je rozdíl mezi tím? Příběhový režim, takže většinou to bývá, že nejlehčí je nahoře a jde to jako po nejtěžší až dolů. A tady je to asi obráceně. Tady jedná se o zážitek z Far Cry pro hráče, kteří se zaměřují na příběh a průzkum. Poutavé pro všechny úrovně dovedností, nepřátelé jsou slabší, aby si mohl užít akci s menším rizikem smrti. To samozřejmě nechceme, my si dáme střední nebo vysokou obtížnost, jak víte, tak Far Cry já mám rád. Ale ty poslední díly v 5, New Dawn, sorry, nebylo to úplně špatný, ale 3, 4 mě bavila asi úplně nejvíc. A Primal taky nebyl úplně špatný, bylo to něco jiného, ale tak teď tady máme Far Cry 6, tak doufám, že to bude trošičku něco lepšího než 5 a New Dawn. Jedná se o klasický zážitek z Far Cry, doporučený pro většinu hráčů, nepřátelé jsou silnější, budeš potřebovat strategii a kreativitu, abys přežil. Jo, dáme si. Tak. Teď se to bude trošičku načítat. A určitě se spustí nějaký filmeček na začátku. No jasný. My true Yarens, I stand before you armed with truth. For too long, our country was stolen by politicians. But you elected a vision, a cure, a road to paradise. Viviro, created by our own brilliant scientists, the most effective treatment for cancer the world has ever seen, grown within our precious tobacco, modified with the purest fertilizer, Viviro, is the key to rebuild paradise. But our paradise comes at a cost. This our enemies will never understand.
Yara did not elect me to do what's easy, but to do what's right. And so, with renewed focus, I must extend the draft to paradise. True Yarans from across our island, chosen to produce enough Vibiro to heal the world and save our country. These lucky Yarans will be chosen by random lottery. Even my own son, Diego, will be drafted tomorrow. Hey, Danny. And like a true Yaran, he turn will that shit off with a smile on his face. Precisamente. Exactly what Castillo wants. Enough politics, Lita. You think the draft is only taking true Yarans? It's the outcasts, the poor, orphans like us. He's bringing slavery back from the dead in Yara. You can't run from this. Hang on. You ditched us. Ran off to the jungle with a bunch of guerrillas. Libertad. Eh? Now you're back here to recruit for Clara Garcia's local crusade? Come on, this is our big goodbye. Danny, fucking say something. Tak to je vlastně asi poprvé, co my si tady můžeme vybrat mezi chlapem a ženskou, takže jelikož Far Cry 6 je vlastně první, kde si můžete vybrat ženský charakter, tak vlastně já vám tady ukážu ještě, koho si můžeme vybrat, takže nic se to vlastně jako v průběhu hry se vůbec nic nemění, buď hrajete za žensku nebo za chlapa, je to úplně jedno, jo? Takže já si myslím, že bychom poprvé ve Far Cry mohli hrát za ženu. Jo? Trošku porušíme tradici. Všude jsme měli chlapa, tak teď budeme mít výjimečně ženskou. They got my name wrong. Danny, you could help Libertad. You're trained. Would have been career military if you weren't such a fuck-off. Just come with us, Lita. Aye. You never fucking listen, Danny. Hey, time to go. Boat's waiting. Drinks in Mexico. Dinner in Miami. Coño! Fucking blackouts. Too big for a blackout. You fucking pack it? Oh yeah, do you know what's going on? Fin del mundo! Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise. Holy shit! What the fuck? Draftees must report for duty. You will join Nico, us to rebuild paradise. Alejo, down! Draftees must report Alejo, for duty. Alejo, get down! You will join fuck us to Castillo! Alejo! Draftees must report for duty. You will join Danny, us to rebuild paradise. We have to go. Now! Check the rooftop now! Draftees the boat. Must you're coming. Duty. You will join I promise, Milita. Paradise. See. Come on, Danny. Tak a máme to tady. Akorát proč se nemůžu hejbat? What the fuck? Proč já nemůžu jít? Počkejte. Je tady asi nějaký bug. Já se zkusím z toho nějak dostat, jo? Vydržte mi chvilku. OK, nebo to uděláme takhle, že prostě se necháme zabít, ono se to restartuje. Já jsem teďka rychle zkusil připojit jenom ovladač, jestli náhodou se něco změní, ale vypadá to, že ne. Ty, a teď to se mi ještě nestalo, dámy a pánové, takže... Stay close, Lita. A, dobrý. We have to get to the boat. Už můžem.
we get to Miami. We'll say goodbye to Alejo. I promise. Tak, ještě jednou se omlouvám za tady ten incident. Koňo, get down! No jasně, já už se krčím. Já jsem nevěděl, jestli to budeme hrát na ovladači, anebo na klávesnice myš. Ale zvolil jsem teda klávesnici a myš, že se nám bude lépe mířit a všechno. Přece jenom Far Cry je dělaný. FND, get out here! Far Cry je spíš dělaný víc na tu akci, na klávesnici myš, takže... Tak, zůstaňte hodní. A já vím, kudy. Ten začátek si totiž pamatuju. Come on, we gotta move. Oh. We need to get across that square. They're going to see us. No, they don't. Trust me. Come out and stand before your home. Any resistance will be met. That's a lot of soldiers, Lita. So we take the sewers. Tak jo, musíme nějak do kanálu. Ready, Danny? Go! Get in the sewer. Where the fuck are you taking me? Tak, teď mám tou kanalizací. Yeah, from when we were kids. You think you can please go? This is so fucked. Musím říct, že i ta optimalizace je docela taková jakože divná ve Far Cry 6. Takže neberte mi to úplně jako za zlý, že já mám sníženou vlastně grafiku a tak. Ale jinak to prostě nešlo, jo. Good. That boat's not going to wait for us. Shit, dead end. Stay with me, Lita. Shit. Lita, zip line. Go, go, go! To kde je tak dlouho? No draftees remain in your home. Ona tam stojí a čeká. Tak si naser. Oh, shit! Dan, you okay? Yeah. Tak na tady to už se nespomínám. Sorry. I wasn't here. Shit, Lita. Where are you? Torre de León. Castillo's fucking castle. Danny, over here. Over there! The rest of you, line up against the wall! Where the fuck are the police? They're just letting the military kill us? These are the police. La noche de la muerte. The boat's over there. Run! Shoot.
moving, Lita. We're almost there. To get on that boat. Abuela, what the hell am I gonna do with baseball cards? Do you have any idea what these are worth? Let us through. Quiet. Marco, always making new friends. Danny, you're late. Where's Alejo? He gave up his ticket. Where's family? Bullshit. Alejo is an orphan. Alejo's not going anywhere anymore. Come on, Marco. Let them on. Vamos. Good man. Get on the boxing gown! Let us on! Gracias. Don't worry about it, chamaco. Here. That's all I've got. This isn't right, Danny. We should be fighting, not running to the Yankees. Alejo gave you a fucking gift, Lira. We survive. Same as the orphanage, same as the academy. What's that? Please, no, no, this is a fishing boat. You mean, no, no! He was El Presidente. Mi papa loved to fish. We would go out on a boat, just like this. And we would catch the fish and then release them. He would say, it's not always about your stomach, mijo. It's about the challenge. Except when he caught a big, fat, juicy marlin. He was too proud to let that fish go. Sick Tirano! You have poisoned Yara! You have poisoned your son! I have caught a very big fish today. Haven't I, Diego? Diego! No way. I have caught you, mijo. Now it's time to bring you home. I don't want this anymore, papa. We have no choice. Let them go. They can work. Make vivido. Truth or lies? Truth. They could be good workers. They could help rebuild paradise. But if you wanted them to live, you would have never set foot on this fucking boat. 13 years old. And Diego has such compassion for his people. These fish, we will catch and release. Just happened. We're fucked. Vamos, vamos! Lita! I can't feel my legs. Fuck, Lita, this is all my fault. My phone.
Forget it, Lida. My phone. This is the beach, Danny. It's fucking fate. What? She's hiding here. Clara. Libertad. Julio. Fuck. Julio. It's all here. Take my phone. Follow the code like when we were kids. Stop it. Lita. Just wait. I'll find help. No! You give her this. Clara will help you. Don't you get it? You're the lucky one, Danny. You're the lucky one. Lo siento, Lita. Tak, teda to nedopadlo úplně dobře. So many dead. Coño, I should look for supplies and get the fuck out of here. This is fate. Descanse en paz, Lita. Shit, pistol's empty. No. Need to find that camp. Tak, nová fotografie. How the fuck is this still working? The markings must be the code Lita was talking about. Yeah. Aha. Dobro, až to bude jasně někde tam nahoře. Jdeme teda najít. Hele, tam něco je. Tam by něco mohlo být. Tady máme i šipky, samozřejmě. Tak, jako nevypadá to úplně tak špatně, jo. Sice asi na ultra všechno by to vypadalo úplně jinak, ale... Jako takhle, na nový grafický karty jsem zatím ještě nekoukal. Nebo jako něco už jsem... Must be Libertad. A něco už jsem se podíval, ale když jsem viděl, jak to stojí, jako dámy a pánové, ty vole. Jestli oni chtějí za grafickou kartu třeba jako nějakou, jako... Už chce nějakou lepší, jo? Je třeba i 40-50 tisíc, jako. Lo siento. Your family would probably never know what happened to you. Takže jako strašně rád. Shit, who's shooting? Strašně rád bych chtěl, aby ty hry jako byly na full všechno, ale proto teďkom poslední dobou i víc hraju hry na PS5-ce, protože to tam běží jakože daleko lépe. Now I'm going to call this. Tak, už máme kašně nějakou munici. You're going to be slowly eaten, bit by bit, but... I'm not the only one looking for Clara. Tak, dobře, my. What's this? Could be useful. Hele, nějaký vojenské kalhoty. Tak. Když tady to podržíme, tak teď se dostaneme tady do vybavení. My tady máme... Jo, vybavení na nohy. A to je označený všechno. Vybavení na hruď, vybavení na zápěstí. Teďko nechápu, muniční set.
OK. Co tady ještě máme dál? Já jsem něco chtěl začít, ale zapomněl jsem, co jsem chtěl říct. No určitě tady půjdeme po těch šipkách a jo, že hraju tady ty hry. Steal a boat, sail the fuck out of Yara. Easy. And now I'm talking to myself. Ok, tak se dokecej. Perfecto. Perfecto. Hraju tady ty hry teďkon na PCčku, protože tam jsou český titulky, jinak samozřejmě, kdyby tam nebyly, tak bych to asi... Wow. Tak by tam nebyly český titulky, jo? Dobrý. Nechá mě prasátko bejt. Tak, furt mi do toho tady někdo kecal. Been a while since I used one of these. Tak, tady to je stejný jako všude, v každém Far Cry, to šplhání. Lara doesn't want visitors. Gonna show your face before you shoot me? I'm Danny, a friend of Lita. Silencio. You are the only survivor? Answer me. I said, are you the only survivor? Si. Lucky. Lita knew the risks. That's all you have to say? You're here. That's what matters. Just a second, hermana. I'm getting the hell out of Yara. But you're in my camp. I need a place to stay. A few days. Libertas no charity, hermana. Lita said you'd help. Lita also said you weren't a pussy. Come mierda. You're an orphan, see? Funny how friends can be closer than family. Remember, Danny, Castillo has kept you an orphan. Why do you want to run? I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death. Get as far away as you can from that psychopath. All of you. When tyranny is law, revolution is order. Quoting Bolivar won't save you. It's Pedro Albizu. Gonna save Yara with library cards. I have a list. Free elections, free expression, free the outcasts. A Yara free of Castillo's. Simple. Simple. Castillo's got, what, 300,000 troops? I count 6 burnt-out guerrillas, and you, with a bullet to the leg. You don't believe me? I'll show you. We launched an attack from our base to this island. It was a basic operation. Hit a Viviro tobacco plantation, snatch some fuel, and go home. But Castillo's forces were waiting. Got us down from 60 to 6. You need to get back to your base. Yes, but this island is surrounded by a blockade. We don't have boats, we don't have much gear. And we are not leaving until that Viviro plantation goes up in smoke. But we are guerrillas. We know this land inside out. You're already familiar with our guerrilla paths. They were built by the legends in 67. They're spread like a web across all of Yara. Now, they're ours. Guerrilla paths are good to ambush soldados or to hide if the army is on your back. They have caches that will help you survive. And all of this is legit? This map is old as hell. Made for turistas. Yeah, it's out of date, but you got the regions, municipalities, and landmarks of Yara. You'll get used to it. Now I need to call in some favors with the locals to get us a boat, and you need to go find me Juan Cortez. Who? Someone who can make one guerrilla fight like 1,000.
You know I'm not a Geria, right? You tell Lita that? I'll give you food, a bed, even a goddamn boat to sail to the Yankees. But it's gonna cost you bullets and blood. You can shoot, so shoot. Settle in, and let me know when you want to pay your rent. OK. Tak to jsme si krásně pokecali. Tak a samozřejmě tady vezmu tohle všechno. Samozřejmě budou trošičku padat FPS, vždycky když budeme v nějaké vesnici nebo ve městečku, protože to tak prostě bývá u Far Cry, že začnou padat trošku více FPS. We need to talk, OK. I attacked this archipelago with a man named Juan Cortez. He helped me build Libertad from the dirt. Juan's a spy master from the pre-Castillo days. Can build an ICBM from a goddamn ice cube tray. Pulled off ops for Espinosa, the KGB, then flipped to the CIA and Mossad for fun. Juan is my mentor. He's also unstable and an alcoholic. When shit went south, he was so embarrassed he walked straight out of my camp. Castillo soldados would love nothing more than to capture a double agent like Cortez. I need him back with Libertad, Danny. He's done with us, but you're a fresh face. Take this earpiece. Juan made them for comms. Then head to the village. If I were you, I would check the bar first. Get down to that village and bring me Cortez. I hope for your sake he's sober. Okay. Tak, tvůj deník je k dispozici, tak se podíváme na, co tady všechno je. Je tady toho fakt hodně, takže počkej, honba za poklady, dokončeno, takže tady to je klasický deník, jakože s úkolama, předpokládám. Tady máme operace, teď jsme to asi, jo, takhle označili. Najdi Juana, nebo doufám, že se to takhle jmenuje, Cortéze a přiveď ho do našeho tábora, je labilní, je to alkoholik, ale bez něj to nezvládneme, najdeš ho v rybářské vesnici, přiveď Juana zpátky pro naší věc, Danny. Doufám, že to je Juan. Hele, takže už máme tady tohle. Máme tady pistolku. Počka, to jsem nechtěl, ale je fajn, jako když, že jsme si teď otevřeli tu mapu. Tak, my máme jít teďko někam sem. To není zas tak jakože velký. Máme to tady nějak i rozdělený, koukám. Ježiš, neříkej mi, že tady to je všechno. To je docela velký. Takže asi momentálně se budeme pohybovat hlavně na tady tom ostrově. Santuario. A... Jo, tady to jsem chtěl přesně vidět, jak se leze do tady toho nastavení. Tak, i ty FPSka se docela držej, takže to máme nastavený dobře. Loud and clear. The spy shit works, Clara. I'll give you that. Bien. Keep your gun holstered if you want to stay out of trouble, especially in areas with a lot of soldados. Sí, I got it. A smart guerrilla picks their battles. Suerte. Tak, schování zbraně, schovej svoji zbraň, abys byl nenápadný, pokud se k vojákům příliš přiblížíš, budou stále podezřívavější, zbraň rychle vytasíš tady tím, OK. Takže to teďko jenom zkusíme, tak lejdáme sem, a když chci rychle vytasit, jo, OK. Dobře, chápeme. Tady to nějak tady takhle seskočíme. Vím, že nějak zhruba tady v těch místech já jsem zkoušel ty FPSka, tady jsem to skončil, takže jsem nebyl přímo v tom městě, ale byl jsem maximálně jenom tady. A tady jsem zkoušel grafiku ve dne, v noci, jo. A no trošičku to byl voříšek, jako co vám budu. Tak jo, ale jako... Prší. Prší a krásný východ nebo západ slunce, teďko nevím.
Asi východ. To vypadá na východ. Tak, oni vypadají takhle, ty animáci. No, never. Are you sure? I left them at home. I'm going to have to report you. No, por favor, señora. There must be something I can do. Claro que sí. I'll take your fishing boat. But my boat is all I have, señora. I can't feed my family. Tak, kde pak je jenom bar? Uvnitř prohledávané zóny a tamhle bude bar. OK. A tady nahoře ještě něco je, tak já se sem podívám. Určitě nějaký součástky, zásobičky. Wow. Tak, co jsme to sebrali? Supremo spojovač, materiál pro ničitele. Tady je asi kostel, když vidím tak minimapu. Nebo to může být hotel, nocleh nebo něco takového. That looks like a one. Today we drink in the worst fucking cantina in Yara. Or is it Colombia? Kirat, Chechnya. Leave the bottle. Let's work for you. De nada. Guapo, you listen. Rule 16. A guerrero's revolution never ends. Always another war, another cantina, another ugly bartender. Juan Cortez? What do you think gave it away, guapo? This isn't a fucking zoo, abuelo. Clara sent me to find you. Si. I learned long ago never to doubt her. You will too. Hey, I know you. Don't think so. Yeah, I know you. It's like I'm looking at a mirror, guapo. What are you talking about? Those eyes, guerrilla. You got a taste. You convince yourself you're a hero, but you wake up a junkie, just like Juan Cortez. This is a fucking waste of time. Can you whistle? What? Nah, you can't whistle. Coño! Fala, venga! You fucking rat. You were more dead anyway. What the fuck? See, Guapo is in love with you. And I ruined the only copy of my book. Bueno, mis socios, vámonos. Once again, we have outstayed our welcome. What the fuck? Put out there. Ty vole, to kope tohle. Tak já se tady projdu, protože já potřebuji náboje. Right behind you, old man. Tak to jsme asi všechny už pobili. Tady nějaký vykřičníček, na co to je? Co jsme to kurva sebrali? A nějaký pesos? Ale. Číst, zabij to jurické prase. Technicky vzato mi patří pozemek, kterému Komemierda říká domov. Myslíš, že jsem tam byl za poslední měsíc? Myslíš, že jsem tam letos něco zasadil? Ne. Ten parchant se mi směje, vysmívá se mi, ukousl ruku mému nejlepšímu společníkovi, zabij ho a já ti dám 1000 pesos, vyhoď toho hajzla do vzduchu, ať tím myslím odpálit to prase a já ti dám podíl na celé své farmě.
Takže jsme asi sebrali nějaký vedlejšák. To tak vypadá. Jo, starý dobrý Far Cry, jo. Wapo wants to be your friend. Or maybe he just needs to take a dump. Only one way to find out. Okay. Guapo. Guapo, ahoy. Let's get the fuck out of here. How long you gonna stick around for, Danny? Who's so good? Do I have time to make a snack? Maybe take a fucking siesta? OK, tak jdeme teda do Klařina tábora. Ježiš. What's your name? Danny. So Clara says you're a legend. Ex-KGB, ex-CIA. I got more fucking exes than your porn search history. Some men, they break eggs for breakfast. But Juan Cortez, he breaks fucking countries. Hold up. New plan, Danny. Vamos. The plan is to go back to Clara's camp. Where the hell are we going now? Ježiš, tyba, ten je dobrý. That means the watchtower just got a supply drop with some of the rarest materials you'll find in Yara. And you are going to go get it. Now you want me to steal shit for you? Gunpowder and Supremo Bomb. The Cerveza and Chaser of Resolver. I'm gonna teach you to make shit for weapons. Because making shit for weapons is cool. And it's rule number 9. Always use the right tool for the right job. You coming with me? Fuck no. You got Guapo. You can tear shit up with him. But if you want to be sneaky, leave him behind. That cutie loves to make a mess. No, to se myslím. Weapon or not, military will shoot me on sight here. Gečkem, jo, se to dělá. A můžeme si nějak... označit? Počkej, tam jsou nějaké informace o nich asi. Polopláštěvé náboje, průbojné náboje, vojenská jednotka schopná používat krytí a třištěvé granáty ve svůj prospěch. Pistolero. Útočník, pistolero. Vojenská jednotka speciálně vycvičená v boji zblízka, schopná používat oslepující granáty ve svůj prospěch. A tamhle je to stejný. Good boy. Very, very good boy. Guess this could be useful. Ukrást dodávku zásob. Trošičku trvá, než to sebereme. What the hell are you going to do with this one? A message from the Lion of Yara. Presidente Anton Castillo. More shit for Juan. Revolution is a virus. It infects our youth, transforming them from healthy patriots into animals and murderers. It spreads to our institutions. This is not like it. A virus that destroys everything we have struggled to build. Found all your shit, Juan. Good work, Danny. Now hurry up already. We need to get back to Clara's camp. That's what I've been saying. Clara Garcia. We cut the head off the snake. And leave the rest of the humanity terrorists. Nedá se to vypnout. OK. Over here, Danny. I'm the devastatingly... OK, we got more than enough. Let's get the fuck out of here. So what's with all this junk? You building something? Patience, Danny. Rule number 8. A guerrilla knows how to wait. Like a spider or a serial killer. So, how did you get to this godforsaken hellhole?
I was on a refugee ship. We didn't get far. Yeah, yeah. And I came here on a chopper in our baby invasion of Santuario. Shot straight out of the goddamn sky. No, I mean, what's your story? Orphanage in Esperanza. And the military. I'm no guerrilla. Just helping Clara out until she gets me off this island. Rule 20. Once a guerrilla, always a guerrilla. Enough with that shit. Too late. The horse is out of the barn and now the fucking cocaine is all over the kids, Danny. There is no other option. America is my option. Of course. And you think Americans want your Yaran blood? The American dream is for Americans, Danny. You don't quit, do you? Nope. Guapo hates quitters. Coño. If you two are so close, why is he following me? Guapo goes with those who need him most. Like those therapy dogs in your precious America. You can trust Guapo with your life. Yeah. Not sure I'm there yet. You got time. You said your chopper was shot down in the invasion. Can you fix it? So I can fly you to the Yankees? No, I... It's grounded, but I'm working on it. Patience, Danny. Now it's time for Juan Cortez to show you how to make something out of nothing. Did I ever tell you rule number 9? You just did. Always use the right tool for the right job. Words to live by. Okay. Bohužel nemůžeme běhat rychleji, takže musíme asi stát v tom tempu, který nám tady dává Juan. How many others? The legend returns. The legend needs to piss, Heffa. Who's she? She was a journalist who dared call Anton fascista. Now she's an outcast, a slave for his paradise. And she's not the only one, Danny. Time you learn about Resolver, Danny. I was 6 when I rigged my first bike with a chainsaw motor. The blockade means I have to Resolver every day, Juan. Nah, that's survival. For a guerrilla, Resolver isn't just making do with what you have. It's inflicting chaos with everything you've got. Keep talking. A guerrilla's best weapon is the workbench. Go ahead, Danny. Get cozy with it. OK. Takže nějaký punk, stejně jako v Horizon Forbidden West. Takže... Let's take a crack at those weapons. No offense, but your battle rifle is a little basic. Let's fix that. OK. Čím ji vylepšíme? Rule number 9. Always use the right tool for the right job. In this case, it's gunpowder and scraps. Tak, modifikace nástavců. Slot pro munici. Sometimes I lie awake at night asking myself, Juan, how can you kill people faster? The answer is soft target rounds. Poloplášťový mech. Excellent, Danny. Now you can pop enemy flesh like a ripe watermelon. Okay, let's look at your other rifle. Let's say your target remembered to wear their helmet and vest today. You're gonna need some armor-piercing rounds. These rounds fly straight and true, and go through Kevlar like shit through a goose. Nice! Now you got your own supply of high-velocity war crimes. Let's look at your attachments. Time to make your very first suppressor. Tlumič, super, ten se bude hodit. This will turn a bang into a bang, at the cost of some range. Počkej, co to je? Vidíte to? Jak vypadá ten tlumič? To vypadá jak nějaký kanistr. A jakože bez prdele, kanistr. Mírně snižuje hlučnost zbraně, velmi snižuje účelný dostřel, velmi rychle se přehřívá. Střelný prach, recyklovaný spojovací materiál. See how easy that was? Now you can silently headshot your enemies like a real asshole. The workbench is your friend, Danny.
A friend with benefits. A má to i víčko. To se bude určitě hodit. Damn. Making shit as a detective. Oh yeah. That workbench, you can build a new Yara. Když budu chtít, aby mi netekly náboje, tak to prostě zavíčkuju. Okej. Tak, ty zbraně ale můžeme vyndat jenom pouze mimo tábor. No a co teďkon? Feel like taking Wapo for a walk? Jo? Danny, I've got big plans for you. But first, I need you to get a thing for me. Now, I hear you ask, Juan, what is this thing you need? All you need to know is don't try to eat it, talk to it, or put it in your pants. But Juan, I hear you ask, where is this thing you need? Head for the radio tower and follow the trail north. It'll take you to an abandoned camp on the east side of the island. I can mark it on your map. You'll meet my contact there. She'll hook you up. And Danny, you pull this off, I'm gonna give you something for pulling me from the bottle. A little gift an old friend gave me for saving his life. Not that you saved my life, just... I get the fuck out of here. Easy as smoking a cigar on Sunday. Okay, tak tady ten týpek je docela okay. Hey, hi. You don't belong here. Tak, ničitel a sběratel. Zbraně, ničitele. Můžeš vylepšovat a upravovat na pracovním stole pomocí materiálu. Ukradni materiály z vojenských dodávek zásob. Lovem zvířat získáš maso, které můžeš vyměnit za materiály. Mhm. Dobře. To je nějaký dopis. Slyšeli jste zprávy, možná jste nás viděli, prožil vlastní vesnici. Libertad je tady, Clara Garcia vás přišla osvobodit od útlaku a strachu. Jediné, co na oplátku žádá, je, abyste stáli při ní, až bude bojovat za osvobození Jary od Castillovy tyranie. Jmenuje se Lita a bojuje za Jaru. Uděláte to i vy? Uj, merci. Tapečka, jak je to daleko? 1200 metrů? To bude docela dlouhý. To je hodně dlouhý. Čapnul bych nějakou káru, ale možná... Ale když půjdeme sem na tu silnici... Ježiš, vidíte to? Jako chtělo by to ještě nějaký zaměřovač nebo něco takového. Ale normálně... Dobře. Zvuk dobrý. I like it. Co, to co to ten krokodýl? Taky to sleze takhle, jako my. Ale nasednout na koně? Wow, to je novinka. Shit, I haven't ridden a horse since basic training. Go! Oh. Rychlejší než auto. Tak, já jsem teďkon zmáškl mezerník, sleduj cestu. A on teďkon jede úplně sám. Já teďkon vůbec nemám prsty na klávesnici. A jede si. A prostě si jede. Takže bychom tam jako mohli být docela i jako... Počkej, otevři četovací kruh, co to je? Danny, some tyranny 101. Checkpoints lock down the movement of people across Yara and will shred your tires with goddamn road spikes. Well, unless you got a horse. Si, I've been through enough of them in Esperanza. Clear the checkpoints, destroy the billboards, then watch Libertad rise from the ashes. Pozor na silniční hroty, při rychlé jízdě přes kontrolní stanoviště ti roztrhnou pneumatiky, pro získání kontrolního stanoviště zlikviduj všechny vojáky a znič billboardy FND.
Po obsazení kontrolního stanoviště bude k dispozici partizánský průzkumník a vozidlo. Ale tak teď, když jsme projeli kolem toho... Go! Easy! Teď, když jsme kolem toho projeli, tak bychom to mohli tady... Checkpoint. Got to watch it. O, to si děláte prdel, ne? Kdo to o mně věděl? Ty to taky trvá docela dlouho vyřadit alarm. No to je, myslím si, že i všechno. Uší klíč, ale počkej, my musíme... No. Tak to bychom měli. Máme to teda hotový? A tady jsou ty hroty, jo? Nebo oni vlastně, když jsou tady v tom stanovišti, tak asi oni je tady zapnou. A máte smolíka prostě. Tady někde byl ještě jeden týpek. No tak jako my to máme teda hotový, ne? Tak, co to je? Odměny. Dostali jsme to? Jo, znič billboard. Jo, to jsme zapomněli. Billboard je tady. Ale. Hezký headshot. Tak, a teď to. Dobře, my. Tak a teďko tady bude nějaký ten náš týpek. Týpci. Dobře. Over here, my friend. Juan, the checkpoint is clear. Didn't that feel good? You earned some guerrilla karma today. Keep it up, Danny. Okay, a ty chceš co? What do you got for me? You want to hit the military where it hurts? There's an anti-aircraft site on Santuario. Blow it up. Gracias, gracias. Vyhoď ho do vzduchu. A my jsme měli tady toho koníčka, takže si vezmeme tady toho našeho. Don't worry, I'm a friend. Trošičku jako Red Dead Redemption 2. Jo, akorát tady jako... Wow. Se nebudeme muset o ně tak tolik starat, jako... I'm coming for you! Jo, tady to bychom asi z PS5 jako ovladačem asi nedali. Ježiš, ty ty FPSka trošku padaj. Ale já tě nechám tady. Protože ty bys mě mohl prozradit, oni už někde budou tady. No, ještě jsme to mohli kousek dojít, no. O. Já si ho půjčím ještě toho koně. Ne, neutíkej, tyhle, to je trošku nevýhoda. Let's go. Že oni si budou chodit kam chtějí. Tak, myslím si, že v tom autě asi by tolik ty FPSka nepadaly, přece jenom tam máte trošičku menší tu... Wow now! Juan, I found the tower. Don't stop now, Danny. Find the guerrilla path and follow it to my contact. Si, I'm on my way. A, co jsem to chtěl říct? Tak, tak, tyhle partizánské se s nimi zavodovou, aha.
Počkej, tak co tady teda děláme? To je ta věž, ne? Ale, tam je co je nahoře? Zkusíme jít nahoru, aby jsme pak se mohli zabít, až půjdeme dolů. Podá logiku přece. Tak, munice doplněná a... Hele, my můžeme použít zipline, super. Starý dobrý zipline. Ty jsi kamarád, dobře. Juan described you pretty well. My name is Raisa, and I'm going to be helping you steal shit from Castillo today. Are you going to tell me what I'm stealing? Depleted uranium. Perdón, I thought you just said uranium. You heard me. Look, all I know is I burned my last contact in the army tracking it down for Juan. You ex-military? Isn't everybody? Okay. Just show me where it is. First, you take this parachute. Trust me, it can save your life. Now I'll take you to the old Spanish fort. They've got it locked up inside. OK, takže si vezmeme padák. Už ho máme teda. Ten se bude určitě hodit, přesně jak jsem říkal. Když jsem byl na té věži. Že aby jsme... A ty běž teďkon do rytě. To jsem ani nevěděl, jak se teďkon dělá. Jenom jsem si tak tipnul. A chtěl to vyzkoušet. Conscript or volunteer? Conscript. My number came up, so I did my time. You? Volunteer. All I wanted to be was a soldier. You know, wear the uniform, serve my country. Found out the only kind of soldier Castillo wants is a blind fascist addicted to his every word. So now you're a traitor? Yeah, and I'm not the only one. There's a guard posted at the watchtower ahead. He's going to let us use it to scout out the fort. He can also give us useful info. What does he want from us? One, not to get his ass shot. So keep your gun holstered or he'll open fire. Two, a little bribe to these double agents will get us military intel. Right. No weapons. A to jsem nechtěl. Pesos ready. Někteří vojáci jsou dvojití agenti FND a mají celé informace. Schovej svou zbraň, než se k ním přiblížíš. OK. Podplať dvojitého agenta FND jaranskými pesos. No prostě pesos. Skryš FND se objeví na tvé mapě. OK, máme ho podplatit, super. There he is. Ale proč to furt mačkám? Ale počkej, co to je? Co jsme to právě našli? Jo, takhle. Tyva, to je velký. Jako tady mají být i města, to je pravda. Raisa said you got some intel for me. If you got the money. What do you got? Okay, check this out. Here's where you can find some weapons around here. Muchas gracias. Sure. Whatever you and Raisa are about to do, I don't want to be around for it. Tak, to je asi ono. Skryš FND. Kontraband, okej. Okay. Everyone's got their price. Not every soldier's a fanatic. Some are just trying to feed their family. Just remember to put the guns away before you approach. Tak, podíváme se, co tady teda všechno ještě je. A další pracovní stůl. Já se podívám, jestli bychom mohli vyrobit nějaký ten zaměřovač, nějaký trošku lepší, ale tyve, nemáme střelný prach, tak nic, dobrý. Nevadí. Se tam tady ještě musím trošku zorientovat, protože tlumič.
Já si myslím, že se nám totiž sundá potom ten tlumič tam ty druhý zbraně, jelikož máme asi jenom jeden. Tak a... Ale co jsem to tady viděl? Je tady dokonce i luk určitě. RPGčko. Dobře, dobře. Tak a řekl bych, že... Use your phone to scout out enemy soldiers and see their weaknesses. I bet Juan's already giving you his right tool for the right job, Doc. Tak, a tady někdo jako něco jako těžkoděnec. Takže. Slabost proti průbojné náboje. Poplášťové náboje, pokročila vojenská jednotka, schopna nasadit bojový štít, zatlačit nepřátel, pomoct, blablabla. No asi tady těm nebudeme moc dát jen tak nějaký jako... nějakou likvidačku. A my tečkon... Můžu použít svůj telefon průzkum, ale to už jsme použili. No já už jsem to použil, takže... Ne. OK, dobře. Dobře, tak ať je po vašem. Tak tady budeme stát a čumět na telefon. Jo? Use your phone to scout out enemy soldiers and see their weaknesses. I bet Juan's already giving you his right tool for the right job, Doc. No a co teď? Už to mám hotový. There's the officer in charge. Alvarez has the key to the armory. Careful, Danny. He's higher rank. In Castillo's army, that means he's better trained, quicker with the trigger, and a tough motherfucker. Okay. Takže... Bože, fotoaparát mobilu k průzkumu různých míst a označení vojáků. Označení vojáků odhalíš jejich slabiny. Pomocí pracovního stolu si můžeš vyrábět a vybavit své zbraně různými náboji. This okay. Fort is the most protected base on the island. These soldiers have been issued with body armor and helmets. Nothing armor-piercing rounds can't handle. Use the workbench if you need to craft some, and then go snatch that uranium, Danny. To dáme levou zadní. That parachute I gave you could come in handy here. Just don't drop into the middle of the fort, okay? co myslíš? Já tady to mám docela i rád. Oh, počkej. Co to je za zaměřovač? No. Není to úplně špatný, ale není to něco, na co jsem zvyklý. Co tady ještě máme? A já se půjdu podívat ještě sem, protože... chci se podívat, jestli můžeme použít tlumič. Nemůžeme, sakra. Proč? Dobře, tak to necháme tak, jak to je. Pokusíme se to udělat stealth. Better watch myself here. Nevím, jestli jsem to teďkon udělal správně. Oh, počkej. Prosím, nevotáčej se.
Tak, to je dobrý. A já si myslím, že můžeme jít teďkon i tady tudy. To zkusíme, že je jako tady něco jako zadní vchod. Ale jenom to prostě vyzkoušíme, jo? A počkej, už tady je jeden týpek. To, co jsem miloval na Far Cry, je opravdu ten stealth. Ale samozřejmě i přestřelky, že jo? Samčeno, nemůžeme to prostě jako... To asi ne, co? Jo, on ten uran bude asi tady. Si myslím. Takže my musíme k tomu hlavnímu týpkovi, kterýho jsme označili. Tomu vzít ten klíč. Ten bude asi ten hlavní. Tady v tom táboře. A potom jít sem dolů. To zní logicky, ne? To zní mucho logicky. Mucho logika. Ale na konci této hry, to já až to dohraju, tak budu mluvit hodně španělsky. Možná. Ale mně se líbí španělština. Tak, jak my to tady uděláme? Potřebujeme ven. A nechce se vůbec nějak prozradit. A tamhle je on. Ta, nemůžeš se tady takhle promenádovat. Found the armory. The uranium is inside. Zatím jsme v suchu. Tak, ale když jsme takhle skrčení, tak jdeme strašně pomalu. To se mi nepáčí. I don't like it. Oh. Nic. To jsem trošku pojebal. Nevšímej si mě. A počkáme chvilku a... Uf, dobrý, už jsem myslel, že jde po schodech dolů. Tak, dobrý. Co znamená tady ty šipky nahoru? Zatím nevím. Tak to bylo ofous tady to. Thank you.
Tak, nechoď moc rychle, ať tě doženu, prosím. Ale mě si nevšimni tam tý mrtvoly, protože jinak zrychlíš a začneš běhat k tý mrtvole. Furt jsme pomalí. Dělej. The key. Tak, dobře mi. No to je úplně dole. A... můžu zlikvidovat i tady toho. Ne, tady tudy ne. The uranium. Juan, you didn't fucking tell me I was stealing uranium. It was supposed to be a surprise. Now bring it back to me. What if this shit kills me? It's depleted uranium, Danny. Stop being such a pussy. Okay. Wapo, now! By mě zajímalo, jak se tam dostane. A tady tudy. Bomb. Tak, ale jakoby je to stealth udělaný. Good boy. No tak trošičku... trošičku ti toto, trošku sebra to zdraví, ale... můžeme použít rychlý cestování. Já se schválně podívám. Hele, rychlé cestování, super. Super, protože já teďko na to fakt nemám čas, protože už musíme taky končit. Tak, mělo by to zabrat fakt jenom chvilku to rychlé cestování, jelikož jsem si koupil novej disk. Oh yeah, Juan. This is Resolver, Danny. Depleted uranium. Soviets left these sexy byproducts of nuclear enrichment behind in the 80s. Yankees use it for tank armor and bullets. Crazy assholes. Sounds dangerous. You'll be a fucking superhero, Danny. Lita and I used to sneak these into the orphanage. Essential reading while waiting to fuck up convoys in the mud. A guerrilla must be a sponge for inspiration. Okay, what the hell is this? This... is a Supremo. Looks like a rocket launcher. See, she does that too. One more thing. I want you to meet Tostador. The two go together like fire and fury. I like how you resolver, Juan. So do I. Vive libertad! Takže máme novýho profesionálního vyráběče veškerého vybavení. Are you just hungry, Juan? Yes, but I'm talking about layers, Danny. Head to the workbench and I'll show you. Dobře. Supremos aren't just simple tools of destruction, Danny. They carry gadgets that can make your dreams of chaos come true. Let's take a look at that Supremo. Dobře. The special ingredient that makes this all happen is Supremo Bond. You need it to make your gadgets. Pick a gadget, Danny. This is a safe space. There's no wrong answer here. Co to je? Všímavý granát označí blízké nepřátele. Výbušné zařízení s časovou rozbuškou. Tady to tam všechno můžeme strčit, nebo co? Výbušné zařízení s časovou rozbuškou. Vrhací nůž. No to je nějaká kravina, ne?
Now go talk to Clara. Time to give that Supremo a workout. Dal jsem tam dynamit a uvidíme, co to udělá. Now go talk to Clara. Time to put that Supremo to use, guerrilla. Jo, no tak to použijeme až příště. Otevři kvéčko, zbraňový kruh a vyber si gadget, hoď vybaveným gadgetem, jasný. Tak co dál? Jo, jenom tady ty dvě okna se otevřely, ok. Tak, ale asi to... Jo, my to máme až tady. Ok, tak tady máme teda plamenomet. Oh, překonej režim a stan se silnějším, k tomu je zapotřebí dokončovat operace, obsaď vojenské cíle, znič a ukradni vojenské zásoby a suroviny. Oh, no problema, Karino. Aha, kooperace není k dispozici, rej s kamarádem, hey, nebo si najdi partnera a získej tak více odměn. Ok, to jsem nikdy moc neměl. Kamarádu ani... kooperací, takže tak. Tak jo. Koukneme se ještě na ten arzenál tady. Máme tady pistolky, něco takhle. No je tady toho spousty, jako člověk se teď v tom fakt musí pořádně nějak vyznat, ale potom jsou tady potom nějaký asi lepší a lepší. Vstřikovač šťávy. OK. Impulzo. Šílený požár, Fuego Loco. Zdravotnická zóna. Mm-hmm. Dobře, tak my to tady teda ukončíme, takže děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky. Pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším super nabitým videu. Tak se zatím mějte a čau.